Tak, pouštíme se do boxu číslo 5-6. Psa se u mravních nepodařilo, takže bude štěkat asi furt. Tohle, jak jsem avizoval, je skutečně Patrik Laine, to Redemption Patrika Laineho. Nevím, jestli není prošla, píšou tady august 1, 2018, srpen, takže rychle zaregistrovat. Tak, bereme si box číslo 5 a 6. Tak. Tak, a jdeme na to. Zatím teda musím říct, že jsem velmi překvapený, protože máme opravdu výborné karty. To je velmi dobrá volba. Perizí, Huberdeau, Rimsdijk, Brassard, tohle je Gilafle, toho myslím, že už jsme dokonce měli. Bure, Datsyuk, Kuzněcov. Tak tady jsem si myslel, že je Jerzina a není, nebo memorabilia. Anderson, Spezza, Ryder, Vatanen, Colin Miller, ten už taky byl na následující fenom, myslím. Kopitál, Gestis, Behir, Clark. Viktor Rask, Teravainen, Getzlaff, Jari Kuri, Ford, myslím, že taky byl, Forsberg, Tavares, Carey Price, Reinhardt, Semranheim, Reinhardt, teda to nevím. Gáborík, Green, Hemonik, Dicle, tohle je Lenny McDonald. A ten si myslím, že taky byl. Seki, Riley, Moussen, jako kdyby jsme odevíral stejný box, tam takový dojem, ale možná, že se to jenom plete. Kessel, Bergeron, Hertl, Eberle, tohle je Connor McDavid. A já mám pocit, že toho už jsme taky měli, že jo? No, tohle jo. Určitě. Ale to jako tenhle se dvakrát nestratí, že jo? To si budeme povídat, že jo? To je rookie wire foto. Já si myslím, že tam byl určitě. Rinne, Lundqvist, Schneider. Je to divný, většinou nebejvají takhle úplně duplicitní ty boxy. Jo, to je. No, určitě. Kamaléry, Horva, Simmons, tohle je Taylor Hall, ten si myslím, že byl taky. Bukestad, Lafleur, Goodrow, Jones. A kdyby to byl ten box, kde jsme měli toho Sekika podepsanýho, tak si myslím, že by to bylo docela zajímavý. A... Ale memorabilia je jiná, protože už jsem ji teď zahlíd. Sharp, Nugent, Hopkins, Pasta, Jenner, a tohle je, pardon, ještě Iginla, a tohle je Braden Holtby. Čerstvý vítěz Stanley Cupu, golmany máme vyzbíraný slušně, z tohohle kejsu zatím, a to máme ještě před sebou tři boxy. Rask, Kruk, Stahl, by Ryan, jo, už jsem to říkal, Subban, Beal, Leach, Bobr. Plekanec, Bouzek, Doughty, Hunter Schinkera, ten byl určitě, Lidström, Henrik, Hoffman. Landeskog. Stemkos, Koivu, Bishop, Nikolas Pitan, Messier, Lemieux, Pavelsky, Marc-André Fleury, nějaký výborný balíček na jméno. Brian Little, krásná karta, Gary Lehtonen, taková s netkem trošku. Seabrook, Jake Virtanen, rookie fenom Kyle Arp. Brian Dalmour, Salming, Greca a Oscar Klevbom. Vrbata, Skinner, Schwartz, Reimer, tohle je Sergej Plotnikov, to si jsem 100% jistý, že byl. Zuccarello, Stone, Bobby Ryan. Je to docela zvláštní, že se nám to jako opakuje, ale Matthew Perreault, Klingberg, Ennis, Crawford, Mikko Rantanen, ten určitě nevadí. Jestli bude dvakrát, Galčeňák, Hall, Jake Allen. Mika Zibanejad, Stan, Monahan, Setterberg, Andrá Tanasiu, určitě po druhý, Brodor, Toffoli, Antti Niemi. Nemuselo by se to stávat v jednom caseu, takhle, no, ale nevadí. A další docela zajímavá trefa. Ekblad, Miller, Bufflin, Jokinen, Dougie Hamilton, je tady podpisovka Authentic Rookies SP Game News, opět update, Adam Pelek. No, vím, že vás to nějak neposadí extra do židle, není to podpis McDavida a spol, ale
je to opět velmi zajímavá trefa. A většinou potom dostat se k tady těm kartám je poměrně složitý, protože samozřejmě jich není tolik. Tohle je Niederreiter, Nyquist, Carter, McDonald, Gillies, Taves, Charlie Harden a Morgan Riley. Poslední čtyři balíčky, když si dobře kouká. Rick Nash, Sutter, Carlson, Jack Eichel, rookie fenom, taky po druhé. Tarasenko, Horáček, Ovečky, Segin. Možná, že už jsme vytáhli tolik těch rookie fenom, že už se nám prostě opakují. Ale myslím si, že tady v tom boxu jsou duplicitní ty karty, které ještě by nemusely být. Gibson, Eriksson, Fanův, Loren Dauphin. Paráda, další paráda. Kuba Voráček. Perfektní trefa. Ten, kdo má Philadelphia, si myslím, že má velkou radost teď, pokud tu kartu nemá, ale i kdyby ji měl, to se určitě nestratím pro případnou výměnu. Gratulace tomu, kdo má Philadelphia. Felstík, Harvey, Sedin, Martin Hanzal, Matias Janmark, Luký Keller Phenom Art, Krejčí, Hedman, Tomáš Tata, si řekl nějakou blbost, jak jsem to řekl rychle, co? Jack Johnson, čerstvý tučňák, Sedin, Ouší, tohle to je Juhyar Khaira, to je šílený jméno, Charlie Coyle, Curry, Ryan Johnson a Sidney Crosby. Další výborný box. McDavid, Voráček, Holtby na těch nejlepších kartách. Další updatka z SP Gaming. Prostě on nepotřebuje asi moc další komentář. Declare, Perol, Klingberg. Tohle jsou kluci z Nashville a konkrétně Philip Forsberg. O'Reilly, Molson, Galchenyuk, Hall. Na O'Reillyho centru jsem velmi zvědavý. Kevin Hayes, Nelson, Josi, Corey Schneider, Jarda Jager, Holtby, Malkin, Carlson, Stan, Monahan, Setterberg, Gibson, další nádhera, už trošku taková minulost, John Tavares, krásná karta, Niemi, Fowler, Dishay, tohle je Ennis, Crawford, Kessel, Bergeron, tohle je Joseph Blendisi, Ellen, Rinne, Lundqvist, dobrý balíček, Thornton, Ristolainen, Mike Smith, Max Domi, Backstrand, Falk, Quick, Barkov. Zdravě, jestli se nakonec spolu bude stěhovat nebo ne. Eriksson, Fanův, Rask, Teravainen, Viktor Arvidsson, ten je po druhé určitě Jakubov, Forsberg, Tavares. Tady máme další memo. Scheifele, Gallagher, Kane, Duncan Keith, McKinnon a Jason Spezza pro Dallas. Další slušný jméno na hledově, aby memorabilia karty. Dubnyk, Patrick Kane, Sart, Johnson, Ben Hutton, Led, Kessler, Pečorety, Tomáš Hertl, Eberle, Pastrňák, tohle je Matt Murray, tahle karta určitě ještě nebyla. Firefoto ruky, Schneider, Iginla, Sharp, Nugent Hopkins, Bojčak, Letang, Zibanejad, Brady Shea, Ruky Fenom, Tyler Jones, Johnson, Strong, Brodor, Toffoli, tohle je Getzlaf, Little, Lehtonen, a docela zajímavá podpisovka, tohle je Wirefoto rookie, Shea Theodore, tady ještě pro Anaheim, ale tohle je taky velmi dobrá trefa. A docela ta samolepka teda musím říct, že vypadá moc pěkně na té černobílé kartě, je to teda super trefa. No, pogratulujeme.
A Anaheim, myslím, že už byl spokojený, ten jsme zlevňovali na 500 korun. To bylo dobrý. A to ještě není konec, samozřejmě. Price, Reinhardt, Brandon Moore a Salming. Petr Mrázek, Ribeiro, Shane, Stahl, Morgan Riley, Jirka Hudler or McInnes. Boone Jenner, Plekanec, Bouzek, Doughty, Carey Price, Color Art. Krásná karta. Lidstrem, Henrik Hopman. Marlo, Giordano, Burns, Justin Williams a další krásná Black and White, a je to Dylan Larkin. Kučerov, Varlamov, Gilmour. Seabrook, Johnson, Sedin, Oshie, tohle to je Rookie Fan and Color Art, Colton Parayko, výborný back, Gretzky, Clefbaum, Coil. Kedry, Brody, Betker, Pietrangelo, Antoine Bibo, Giroux, Turris, Leo Komarov, Tuka Rask, Tory Krug, kolegové, Stál, Luis Domingue, ten je určitě poprvý, Landeskog, Suben, Wheeler, Leach, poslední tři paklíky, šestýho boxu, Gábor, Green, Hemonik, Malcolm, Suben, ten je po druhé. Curry, Johansson, Crosby, Sekic. Palmieri, Vanek, Schattenkirk, Virtanen, to jsem zapomněl říct, že to je samozřejmě ruký wirefoto. Dreisaitl, Ben, Weber, Scott Hartnell. A úplně poslední balíček. Pokozo, Longo, Ekman Larsson, Shane Prince na Rookie Phenom, Rick Stahl, Terry, Foligno, Taylor Hall. Tak, se za chviličku pustíme do boxu číslo 7 a 8.